Václav Vančura. Ahoj, tak já vás všechny zdravím. No, jedna věc je výchova, druhá věc je výcvik, což je vždycky nějaký rozdíl trošku, no teď není výchova úplně. To je origami, když tak taková hodní dáma. Asi můžeme začít. Tak ono to všechno začalo někde v roce 2011, když jsem strašně moc chtěl psát, tak to je Bela, takový kříženec z Bazoše, s kterou jsem si chtěl přitáhnout domů, ale samozřejmě doma nechtěli dovolit, takže jsem přišel s takovou myšárnou, z ní udělám záchranářskýho psa. A já když něco dělám, tak to dělám i na 1000% a chci v tom být nejlepší. Takže tak nějak začala moje cesta k tomu stát se záchranářem, až jsme se s Belou dostali na záchrannou misi s Usadem do Libanonu, kde vybuchlo silo, jestli si pamatujete, nebo co to teď bylo za rok, to bylo zmatený, kde jsme týden se snažili někoho zachránit, nikoho jsme nezachránili, všichni před námi uklidili, takže to. Ale byla to obrovská zkušenost, protože to bylo první nasazení České republiky v zahraničí. S Belou jsme to zažili strašně moc, prostě první let vrtulníkem, slanění z vrtulníků a tak, takže to byl takový pes, který mě ke všemu přivedl, nebyl úplně ideální. Myslím si, že kdybych ho dostal teď do ruky, tak ho asi prodám, protože se jí úplně cvičit nechtělo, ale nějak jsme to zvládli, dostali jsme se do nějakých takových pomyslných nejlepší mety v České republice jako záchranáři. Zkusili jsme si i sport, kterýmu se říká canicross, byl takový výmysl, měla fyzičku, jí to vůbec nebavilo, ona běhala jen pro fotografii. Když měla fotografa, tak takhle krásně táhla, zaběhli jsme za něj, zařadila si zapaty a musel jsem běžet za svým. Takže to bylo super. Což mě pak přivedlo ke sportu, jako je mašínka, kterému jsem se začal aktivně věnovat, tím pádem mám 9 psů doma. S tou Belou jsme opravdu zažili všechno, tohle je Salatin na Slovensku, na Zuberci, chodili jsme, viděli jsme svahy lavinový, byl takový osudový pes a tím, že v té době jsem neměl děti, což bylo super, takže jsem si to opravdu dobře věnoval. Teď už mám 2 děti a takovou malou farmu a je to výrazně těžší. K Bele přibyla Swix, což byl už náš odchov z domu, je to evropský saňový pes, která byla kombinovaná, věnoval jsem se s ní tomu mašinku, především jízdě na koloběžce a zároveň záchrařině, což bylo super, protože měla skvělou fyzičku, měli jsme spolu nějaký takový kontakt i ve stresových situacích, které na závodech nastávají, a ta Bela jí vychovávala. Tohle je nějaká fotka z Norska, kde bylo minus 35 a jeli jsme se projet na běžkách. To je fakt nádherný. Pocit, když vám ty nosní děti mrznou k sobě a ten pes to tam z nich fouká ten dech takhle, jako je fakt jako omuncenovka, no. Takže to bylo super. Co tam máme dál? No a samozřejmě tady jedno z těch dětí, tohle už je, myslím, naší Venda, oni jsou dost podobní, takový, asi jsou tam. A u nás doma to prostě je tak, že jakoby ty psy, ač jich máme 9, tak všichni žijou s náma a jsou to takový jakoby další děti, rodinní členy, vyrůstají společně. Jako je pravda, že občas ty děti štěkají nebo se tahají o hračky, ale je to v pohodě. Vendovi vypadly první zuby díky tomu, že se tahal ze psem. Samozřejmě přichází nějaký nový život, takže tam máme i odchovy svý vlastní štěňata, takže tady měla 11 kousků štěňátek, což je prostě nádhera. Vidět ty psy vyrůstat, z tohohle vrchu doma jeden pes zůstal, teď už mu je 8 let a jmenuje se Zodiak, tady na té fotce není. Trávíme nějak ten život aktivně, takže ty psy s náma chodí všude, na ski alpech, tady mám, nebral jsem sem všechny, asi by nás tady bylo hodně potom. Hamburgery a tak, takže by to snědli, ale každopádně dá se s nimi dělat všechno, takže když vám někdo řekne, že nejde jít s 6 psama na procházku, tak chodil jsem i s 12. A tohle je takový můj vrchol mašinku, je to 6 spřežení, ač jsem pozbíral spousta titulů mistrů světa Evropy na koloběžce, tak tohle pro mě bylo naprostý porno. Odjel jsem na 10,5 týdnů do Norska, kde jsme žili v obytňáku s 10 psama a 2 dětma, Morče jsme měli sebou. A podařilo se nám na mistrovství světa vybojovat 3. místo. Ač mi všichni říkali, že to nepůjde, že mám 6 psů, který na to nejsou úplně ideální, protože jsou sprintoví a to 6 spřežení už je na delší vzdálenost, tak jsem se nějak zakous, trénovali jsme tam a byl to nádherný pocit. No a teď jsem se s nima svedl si tak jako pro fotku na botech a nezastavíte jenom, je to nějakých 120 kg. No a pak přišla tady origami, což je belgický ovčák, byl takový nějaký můj sen zkusit si jiný plemeno než kohaře a měl jsem z toho velký respekt, oni bývají docela svině mezi námi. Oni rádi žerou ty pejsky a všechny ostatní, každopádně ona je miláček a nežere nikoho a tohle byla taková láska na první pohled. Za chvilku to spolu budeme pít 4 roky. Tohle je moje jediná fotka, což mi do dneška mrzí, kde mám všechny 3 záchranářky, který splnili oba testy ministerstva vnitra, byli nasazovaní ve spoustě akcích, tak tady jsou po sobě chvilku, potom léta hnědá umřela a bohužel už 2 roky jsme i bez té blondětý Swix.
ale tak nějak se od sebe všechno učili, že každá něco předala a ta Orča je teď pro mě takový dokonalý pes, s kterým vlastně trávím 24/7 víc než s kýmkoliv jiným, chodí se mnou do práce, je se mnou takřka všude a strašně si toho vážím. No, ten pohled mluví za vše. To prostě... Čekáme, co nám tam skočí dál. A nejsou zpřeházení teda. Jo, tady to je naše trenérka, občas jako pro fyzičku zapřehám s těma ovařema, ale ona jim jako nemá šanci stačit. To jsou prostě jako Formule 1 do toho zápřahu. Běží rychle, takže chvilku jí zapřáhnu, běží, pak se veze na saních nebo běží s náma na volno, je to prostě takový kauč. Musel jsem jí trošku naučit, aby je nechtěla žrát, protože u mě běželi rychle, tak je chtěla doběhnout a kousnout. Tohle se poštěstilo nám, že řecká televize Discovery si usmyslela, že s náma natočí takový nějaký dokument, takže s náma tady týden natáčela, z nich to docela, bych řekl, povedený kousek, nějaký 12-minutový dokument o mě a o origami. No a tohle je pohled, když vás zachrání pes z laviny, když prostě vás zavalí sníh na skialpech, takže takový, mně se to strašně líbí, protože ze tmy se najednou objeví modro, až čeká na vás pes a je to takový příjemný pocit. Kdo to neskusil se někde zakoupat, tak to zkuste, když napadne sníh, je to fakt příjemný. Vy slyšíte všechno a vás neslyší vůbec nikdo. No a tohle je prostě takovýto dobrodružství spojené s mou prací, že díky práci a podpoře místního Libereckého kraje a všeho se dostaneme do situací, kde se proletíme vrtulníkem, spustíme se se záchranářem dolů. Ten pes musí být opravdu klidný a zvyklý úplně na všechno, protože se dostává do spoustu stresujících situací a pak musí podávat plný výkon. A tohle byla taková naše poslední meta zatím, co jsme dosáhli, kde jsme letos v létě zasahovali po obrovským po obrovský povodni v Texasu a týden jsme tam dohledávali ostatky mrtvých lidí, kteří tam zůstali po té šílené nehodě. Děkuji. Václav Vančura. Jediný, kde se přijal, kdo by se rád na něco zeptal? Kdo touží něco vědět? Já bych hlavně chtěla moc poděkovat, protože jsem se strašně těšila na vaši přednášku, sleduju vás už hodně dlouho, takže nevím, jestli mám úplný otázku, ale možná vymyslím. Možná vy jste zmínil, nebo Filip říkal na začátku vaše motto, mě by i zajímalo, jestli si myslíte, nebo jestli máte taky takový názor, že ty psy kopírují ty lidi, takže většinou to není jenom i o výchově a respektu, ale o tom, jaký je ten člověk a pak to projektuje to zvíře. A děkuji moc, že jste přišel. Děkuji. Určitě ty psy jsou takový houby, který prostě nasávají vaše všechny emoce a všechno. A ku podivu já mám jakoby teď momentálně svý 4 psy, přítelkyně má zbylých 5 a všechny ty 4, ať jsou trošku jiný povahy, tak mají stejné chyby, stejné vlastnosti. Něco umějí, něco neumějí, jsou třeba udýkaný, ale zase mají krásné odložení, mají takový jako vzruchy, jsou takový ADHD a já si myslím, že i já sám jsem takový jako víc ADHD, nemůžu postát na jednom místě, takže propíčete se do těch psů určitě. I neměl jsem žádného psa vyloženě agresivního, že by šel do dalších psů a pak spousta lidí, kteří si honí triko, tak ty psy berou za ně prostě tu iniciativu a jsou agresivní, takže myslím si, že jo, to jde popsat. Děkujeme. Kdo dál? Já bych se mu chtěla zeptat, jestli partnerka taky se psama závodí nebo se tak s váma. Závodí, my jsme se na závodech potkali, tak nějak se v tom podporujeme na těch závodech a závodíme oba. Děkuji. Máte ještě nějakou další metu, kterou byste chtěl dosáhnout? No, těžko říct, v tom mašinku je to furt takový, že vždycky, že každý ten rok je pak mistrovství světa a mistrovství Evropy a zatím se mi daří na té jedné být už neporazený x let, takže bych si to chtěl ještě držet, mám teď dobrýho mladýho psa. A co se týče té záchranářiny, tak nevím, pro mě meta každý zásah, na který jedeme, kde prostě vyhledáváme a
spousta lidí, když přijedu z té záchranné akce nebo z něčeho, tak se ptám, kolik jsi jich našel jsi ho ty. Já neberu jako za velký úspěch to, že jsem ho našel já, ale že jsme ho našli jako ten kolektiv, co jsme tam byli. Protože za mě je strašně důležitý, ať toho člověka najdete živýho nebo mrtvýho, tak ho najít, protože i ten pozůstalý pro ty rodiny strašně důležitý. Takže se snažíme pokaždé do toho dát všichni všechno a jsme tam vždycky jako za tým. Jako jednotlivec tady i s tou očou, my jsme nikdy nic nenašli. Ale to, že tam je celý ten tým, ať už policie, hasiči, záchranka, tak všichni prostě dohromady tvoříme za mě nějakou skupinu lidí, kteří do toho dají to srdce a pak to může klapnout. A takže jste to vy, i když vůbec nevím, kdo jste, ale chci být vy. Já jsem se tě chtěla zeptat už předtím, ale když ty máš... Nemusím mě A když ty máš tady Simku na pomoc, když potřebuješ něco zintegrovat, tak koho má Ori? Hele, u těch psů to funguje všecko podle mě úplně jinak. Celý ten výcvik, co s Orčou máme, tak je postavený na nějaký pozitivní práci, ona za to dostává práci odměnu, pro mě je to míček nebo pešek, takže ona, i když nikoho nenajde, tak ví, že když se vrátíme k autu, tak tam ten pešek a ta hra bude, takže nikdy není zklamaná, nebo taková ta teorie, že když ten pes najde mrtvýho člověka, že je zklamaný, pro něj to není jako, že je mrtvý, pro něj to je prostě práce, je to pro něj jiný pach, ví, že tam je něco špatně, ale když mu to dobře vysvětlíš, tak prostě to je pro ně všechno práce. Takže pro ní taková ta nějaká psychická pomoc je to, že my jdeme si spolu za vyhradem na procházku, tam jí házím ty míčky, je s tou smečkou, podrobují doma na gauči, pomazlíme se a to jí prostě baví. Takže jako nepovídáme si o tom úplně. Děkujeme. To byl Václav Vančura. Já to tam